vám přeju dobré nedělní ráno, dopoledne. Jsem ráda, že jste si přistali na moji hned první přednášku. Doufám, že vás obohatí. Je to takový průstřel základními informacemi, proč je důležité vlastně se věnovat tématu plýtvání potravinami a proč je důležité vlastně omezit statistiky, které vůbec v téhle chvíli nejsou úplně zcela pozitivní. Já se jmenuji Linda Gandalovičová a tamhle mám ještě kolegyni Viktorku, takže budu ráda, pokud se nás na něco klidně po skončení mé prezentace zeptáte a pokud vás k tomu něco napadne. Proč vlastně řešit otázku plýtvání potravinami? Člověk by si řekl, že přeci se vlastně řeší spoustu různých témat globálních, které jsou velmi důležité a vlastně proč se zastavit u tématu potravin. Je to kvůli tomu, že když se dostaneme toto jedno číslo, tak se nám podle mě musí zastavit srdce a musíme si uvědomit, že skutečně tento problém je potřeba řešit. Odhaduje se totiž, dle statistik OSN, že se na světě vyplýtvá až celá 1/3 všech vyprodukovaných potravin. To znamená všechno, co nám jde z polí a z jiných fabrik vlastně a má skončit přes ten distribuční řetězec na našich talířích, tak celá 1/3 se tam nedostane. Uvědomte si například, kdybyste kupovali v nějakém supermarketu na farmářských trzích potraviny, odnášeli byste si 3 tašky domů a jednu byste někde po cestě nechali. Je to skutečně velké množství potravin. Úplně na začátek si můžeme říct ještě pár statistik vlastně, proč to téma plýtvání je v tuhle chvíli aktuální a tématem různých diskuzí, jak politických, tak veřejných. Jak už jsem říkala, 1/3 potravin zbytečně ztraceno nebo vyplýtváno a jenom v Evropské unii je to až 90 milionů tun potravin ročně. To znamená, že každý z nás, například statistiky uvádí, že v České republice na hlavu je to 80 kilogramů potravin. Uvádí se, že v některých zemích je to až 100 kg na osobu, avšak, jak se dostaneme dál, statistiky jsou zatím velmi řídka kdy dostupné a aby se s tím něco samozřejmě mohlo v budoucnosti dělat, je potřeba začít přesně ve sběru dat a v šíření těchto dat. Zase, proč vlastně na této akci tady sedíme my, jakožto spotřebitelé, na tom konci úplně toho potravinového řetězce? Je důležité se o tomto tématu dozvědět, jelikož například v Evropské unii, a říká se hlavně v tom rozvinutém světě, domácnosti tvoří skutečně největší podíl toho odpadu. Zároveň ne všem, vším se plýtvá úplně stejně, k tomu se dostanu do příštího slajdu a vlastně pokud se nic nezmění, tak do roku 2020 se potravinový odpad zvýší až o 40%. Přitom právě stále máme přetrvávající chudobu ve světě, takzvanou chronickou chudobou trpí dneska stále 1 z 8 lidí, 800 milionů lidí na světě. Jak už jsem říkala, tak vlastně plýtvání ovlivňuje veškerý sortiment potravin, avšak něčím plýtváme více, něčím méně. Nejvíce plýtváme ovocem a zeleninou, říká se, že těchto vlastně tohoto sortimentu se vyhodí až 50%. Je to z důvodu toho, že ovoce a zelenina jsou rychle se kazící výrobky, zároveň vlastně z té farmy na náš stůl většinou jezdou třeba až jako 2000 km, mají dlouhý ten vlastně řetězec a v průběhu toho tím handling, jak se říká, vlastně tím, že musí jako od jednoho k druhému, tak vlastně se poničí a na ten stůl se nedostanou. Hodně se také plýtvá obilovinami ryby a mořskými plody a tak dále, mléčnými výrobky a masem o něco méně, je to zhruba 1/5, avšak tady se zase musíme zastavit a říci si, že to 1/5 není samozřejmě malé číslo a zrovna maso a mléčné výrobky mají na to životní prostředí vliv enormní i z jiného důvodu a to je samozřejmě, že maso a vlastně zvířata, dobytek se musí krmit. A na toto krmivo je samozřejmě zase široká škála environmentálních problémů, například náš kolega Vojtěch Kotecký spočítal, že vlastně pro krmivo jenom masa, který sníme v České republice, se musí někde pěstovat soja a další krmiva pro zvířata ve velikosti až Zlínského kraje. Takže se představte, že Zlínský kraj někde v Latinské Americe, celá plocha osázená sojou, která se musí vlastně
zpracovat, dá se jako krmivum a my potom vlastně to maso vyplýtváme. Tudíž je to celý takový environmentální koloběh různých negativních dopadů. Obecně bychom mohli říct, že tak plýtvání má tři aspekty. Není to jenom ten environmentální, ale samozřejmě se můžeme zabývat i sociálním nebo finančním faktorem toho plýtvání. Můžeme samozřejmě začít tím environmentálním, už jsem tady řekla spoustu vlastně nějakých úhlů pohledu na to plýtvání potravinami, co je z hlediska i dalšího vlastně problému, který je všude přítomen a řeší se na těch politických diskuzích, klimatická změna. Klimatickou změnu ovlivňují lidé vypouštěním vlastně emisí a z hlediska plýtvání potravinami je skutečně velký problém právě vypouštění emisí ze skládek, kde končí valná většina potravin. Ve chvíli, kdybychom se chtěli zabývat vlastně zemědělstvím obecně, tak tomuhle ještě musíme připočít další emise, které vznikají vlastně při zpracování potravin, při obnově půdy a tak dále. Říká se, že ve chvíli, kdybychom sečetli všechny vlastně různý faktory, kde se v rámci zemědělství a potravinářského sektoru vypouští emise, kdybychom tohle celý sečetli, tak vlastně zemědělství a výroba potravin má větší dopad na klimatickou změnu než třeba dopravní sektor, létání letadel a tak dále. Jenom právě skládky vytváří až čtvrtinu vlastně metanových emisí a metan je jeden z nejsilnějších plynů emisní. Zároveň samozřejmě druhý bod environmentální, to jsou přírodní zdroje. Jak už jsem říkala, ve chvíli na tom konci, u toho spotřebitele, my vyplýtváme vlastně ty potraviny, tak s tím jde vníveč vlastně celý ten proces té tvorby k těm potravinám. Což znamená, že lidská práce, která byla vlastně použita k zpracování, farmářská, tak přijde vníveč. Stejně tak jako to území té půdy, hnojivo, energie na zpracování, paliva při transportu, další energie při skladování a tak dále. Tudíž ve chvíli, kdy my toto sečteme, tak ty přírodní zdroje nejsou jenom v té konkrétní jedné potravině, kterou vyplýtváme, ale samozřejmě přijdou vníveč i veškeré ty přírodní zdroje, které byly použity k její vlastně zpracování a k její výrobě nebo k pěstování. Některé potraviny jsou na tu potravinu, na ty přírodní zdroje náročnější. Jedná se hlavně například o takzvanou vodní stopu. Nevím, jestli jste o ní někdy slyšeli, ale vodní stopa určuje vlastně množství vody, které bylo potřeba použít vlastně při pěstování té potraviny. Tudíž můžeme tam samozřejmě připočíst různé zavlažování a tak dále. Říká se, že například ve chvíli, kdy vyhodíme nebo nesníme jeden hamburger, tak tím hamburgerem my vlastně do kanálu vypouštíme přes 2000 litrů pitné vody. Zemědělství obecně využívá 70% pitné vody ze všech různých sektorů, tudíž ta voda je skutečně i zase ve spojitosti s klimatickou změnou, rozšiřujícím se suchem a tak dále, skutečně velký aspekt, proč vlastně omezit to plýtvání potravinami. Jak jsem říkala, a ve chvíli, kdybychom sečetli například právě tu vodu, která byla použita na pěstování ty potraviny, které my potom vyhodíme do koše, nebo které se na ten talíř vůbec nedostanou, tak říká se, že je to až roční průtok Volhy, takže jestli si tohle co dokážete představit, tak víme, že to jsou skutečně hektolitry šílený množství vody. Jak už jsem říkala, stejně tak je to u té půdy, ve chvíli, kdy nesníme ty potraviny, které byly jednou vypěstované, tak vlastně přijde vnímeč využití té půdy, na které vlastně ty potraviny byly vytvořeny. Zároveň biodiverzita, jak už jsem zase říkala, pro krmivo, pro zvířata se využívají obrovské lány monokultur, například v Latinské Americe, které ničí biodiverzitu. Takže když jsme to takhle sečetli, tak ty environmentální dopady vlastně k výrobě potravin jsou skutečně širokosáhlé a mohli bychom tady u tohohle slajdu zastavit na další půl hodinku. Samozřejmě další vlastně aspekt plýtvání potravinami je sociální aspekt a to je ten paradox, že vlastně my využíváme neskutečné množství zdrojů lidský práce na tvorbu potravin, který potom vlastně se nedostanou na talíř a nenakrmí lidi, kteří vlastně ty potraviny potřebují. My už nyní tvoříme a pěstujeme tolik potravin, které by byly schopny nakrmit všechny lidi, co dneska žijí na této planetě. Přitom 800 milionů trpí chronickou podvýživou. Je to samozřejmě problém nějaké logistiky, je to problém politiky, je to problém infrastruktury, avšak ve chvíli, kdybychom přestali plýtvat a tyto potraviny dokázali včas vlastně dostat těm lidem, kteří potřebují, tak nemusíme pěstovat víc.
Hlad a vlastně chronická chudoba však není problém jenom v rozvojovém světě, když tam samozřejmě je to velmi značný a citelný. Hladem a nějakými sociálními problémy samozřejmě trpíme i tady v Evropské unii. Odhaduje se, že 120 milionů lidí jenom v Evropské unii vlastně je ohroženo chudobou, přitom plýtváme 90 milionů tun potravin jenom v Evropské unii. Finanční dopady, tady se asi nemusíme tím dále zabývat, samozřejmě ve chvíli, kdy něco produkujeme a dále se to vyhodí, tak ty finanční dopady tam samozřejmě jsou. A zase není to malé číslo, říká se, že ty potraviny, které my vyhodíme, tak je to asi ekvivalent takovému ročnímu HDP Švýcarska. Tento slide je tady k našemu uvědomění, že tato situace není stálá. Vlastně tou černou šipkou je naznačený vývoj v rozvinutém světě, což znamená, že vlastně populace tak nějak jako stagnuje, avšak rádi konzumujeme. Je to takový trend, který máme všichni tak nějak v sobě. Supermarkety, jídlo vlastně z druhého konce světa, máme to před sebou a neuvědomujeme, že jsme vlastně tlačeni do takového koloběhu konzumu. Toto však nebude přestávat, jelikož zde máme další skupinu vlastně států a obyvatel, kterým se říká takzvaný ty fast emerging countries, rychle rostoucí ekonomiky. Dají se združit takový ten nejhlavnější podzkratku BRIC, BRIC, je to Brazílie, Rusko, Indonésie a Čína. A tyto státy mají teďkonc velmi rychlý růst, co se týká střední třídy. Tato střední třída se velmi rychle mění svý konzumní zvyky a budou chtít o hodně víc jíst maso, budou chtít o hodně víc jíst ty rychle sekazící výrobky, mléčné výrobky. Teď on si říká, že právě Čína je pro mléčný průmysl totální boom, ty lidé to tam začínají ve velkém skupovat a předtím oni na to nebyli zvyklí. A vzniká tady totální prostor pro vlastně další katastrofu z hlediska plýtvání. Tudíž ve chvíli, kdy nic nezměníme, tak se říká, že do roku 2030-2050 tady budeme žít, kde bychom ty planety měli tři. V České republice už teďkon se odhaduje, že žijeme, co se týká jako životního prostředí, že potřebujeme dvě planety. Skutečně to, co my spotřebováváme za přírodní zdroje, za ten rok se nestačí obnovovat. Jmenuje se to takzvaný Overshoot Day, nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli, je to datum, kdy vlastně lidstvo vyčerpá přírodní zdroje, které je ta planeta schopná za rok obnovit. A toto datum přichází čím dál dříve, nyní je to v srpnu. Takže my vlastně v srpnu využijeme jako lidstvo veškeré přírodní zdroje, které za ten rok ta planeta dokáže obnovit. A může být právě ještě hůř tím, když se tomu přidá ještě další miliarda populace a další trendy v spotřebě a v konzumu. S čím jsme začínali? Začínalo se samozřejmě, kdybychom šli do historie, tak žádný takovýhle overshoot day nebyl, protože jsme samozřejmě nespotřebovávali tolik zdrojů, tudíž vlastně jsme té přírodě naopak vlastně pomáhali. Říká se, že samozřejmě toto všechno začalo tak s nějakou průmyslovou revoluci, ale tam musela nastat, to jako nikdo neříká, že vlastně ten rozvoj neměl být tam, kde je, avšak říká se, že by se mělo samozřejmě začít jako trošku ten růst nebrat jako ekonomický růst, ale jak se říká teď ten rozvoj. Nevím přesně, určitě na to existují, je to stránka www, vyloženě myslím, že Earth Day nebo Overshoot, a tam se jako historický člověk může dohledat tyto čísla, vlastně to datum. Říká se, že teďkon se to jako hýbe kolem toho srpna, ale jako je mi jasné, že před desítkami let to podle mě mohlo být nějaké září nebo tak, ale můžeme se na to klidně podívat, Vicky může zagooglovat rovnou a můžeme si to ještě na konci prezentace třeba povědět. Ale nejsem tohle schopná bohužel v tuto chvíli říct. Plýtvání potravin má vlastně dva rozměry, když už jako jsme to vybrali z toho, jaké to jsou dopady, tak rozměry je zase něco jiného. Tady vidíme nějaký dejme tomu členění toho potravinového řetězce, od sklizně přes zpracování, přes vlastně jakoby prodej a spotřebu. A důležité je si uvědomit, že vlastně to plýtvání má dva rozměry. A to v angličtině má docela hezký slovíčko, a to je food loss a food waste. V češtině to neumíme úplně rozlišovat, takže my když mluvíme o tom plýtvání, tak většinou mluvíme vlastně o tom food waste, které se děje na tom konci toho distribučního řetězce. To znamená, to je u nás, to je vlastně u těch prodejců, to je u těch supermarketů. Food loss, to je vlastně jako ztráta, tak ta se děje na začátku toho potravinového řetězce, přímo jako na
při sklizni nebo při dejme tomu zpracování, takže jakoby vlastně ta první polovina. U nás v rozvinutém světě se musíme zabývat hlavně tím food wastem. My nemáme tolik ztrát na úrovni té sklizně ani přírodní zpracování. My velmi často plýtváme na tom konci, což znamená u těch supermarketů, u těch prodejců a právě u těch domácností. Zatímco v rozvojovém světě je to zase z důvodu nějaké infrastruktury, je to z důvodu nějaké, dejme tomu, jako nerozvinutosti, tak tam vniveč přichází velmi často potraviny právě na úrovni té sklizně. Všechny tyhle problémy mají jiná řešení a všechna tahle řešení je potřeba nějakým způsobem řešit a implementovat a samozřejmě stát od státu ty řešení budou trošku jiná. Proč se plýtvá například u nás v domácnostech? Tady máme tabulku asi nejaktuálnějších dat v České republice, co jsme byli schopni zajistit v rámci jiného našeho projektu. A vidíme, že právě asi třetina vlastně se vyplýtvá na úrovni těch domácností. Proč se tak děje? Děje se, jelikož děláme příliš velké nákupy. Byla jsem zrovna na přednášce před týdnem jedné inspirativní ženy z Dánska, která řeší plýtvání a tam mi ukázal jaký obrázek. A to se ve mně teďkonc neslo. Mějte si představit, když jsme před 10 lety chodili do supermarketu, tak jsme vlastně viděli jenom taky ten košík, který člověk nese vlastně v té ruce. A tím obcházel ten supermarket a dobrý. A dnes, když jdeme do supermarketu, tak už je tam ten vozíček s těma kolečkama, abychom tam mohli vlastně házet s čím dál tím víc těch potravin a nemuseli se starat o to, že vlastně už by to byl ten košík tak těžký, že bychom nebyli vlastně fyzicky vůbec schopni ho dotlačit k tomu vlastně té kase, nebo jak se jmenuje. Tudíž jsou tam samozřejmě problém vlastně v té velikosti těch nákupů. Potom je velmi častý problém, že ty potraviny špatně skladujeme. Neumíme je skladovat, neumíme to naplánovat a zapomínáme na ně. Dáváme je do mrazáku, dáváme je někam dozadu do poličky a pak na ně zapomeneme. Jednou za čas uděláme debordelizaci, všechno tohle objevíme, ale vlastně už to rovnou vyhodíme, ale už se bojíme, co jsme to tam nezapomněli. U těch výrobců a prodejců je to maličko jiný, tam zase vlastně se plýtvá z důvodu nějaké třeba standardizace potravin. Jestli teď znáte různé ty kampaně, i třeba Penny a supermarkety začaly prodávat vlastně potraviny, které úplně nesplňují ty estetická kritéria, například zahnuté mrkve, zahnuté okurky, tak dříve se vůbec toto nemohlo prodávat. Přitom zahnutá okurka je naprosto standardní věc, ale do obchodu směly pouze naprosto rovné okurky. Nebo kedlubny nesmí být moc velké, takže ve chvíli, kdy vám vyroste velká kedlubna, vy ji nemůžete sklidit a nemůžete ji prodat. A všechny tyhle standardizace vlastně podporují plýtvání a z úplně nesmyslného důvodu a naštěstí s tímhle tím se daří poněkud hnout. Pak je velký problém s daty spotřeby a minimální trvanlivosti, k tomu se dostaneme, ale jaká jsou to řešení, abychom se už k němu trošku dostali. Samozřejmě těch řešení je několik, existuje taková pyramida, který se říká pyramida potravinového odpadu a ta nám říká ve chvíli, když to plýtvání vlastně nemůžeme nějakým způsobem předejít a ten odpad vznikne, samozřejmě vždycky nějaký odpad vznikne, tak co bychom s tím odpadem vlastně mohli udělat s těma potravinama? Na první místě je samozřejmě ta prevence, to asi nemusíme nikomu říkat, ve chvíli, kdy odpad nevznikne, nemáme problém. Ve chvíli, kdy už vznikne, tak samozřejmě nejideálnější věc, co s tou potravinou udělat, je umožnit ještě, aby někomu pomohla, někdo jí snět. V tomhle tom se taky začíná něco dít. Nevím, jestli třeba vám proběhlo po monitoru informace, myslím, že rok nebo dva zpátky, že vlastně v České republice byl uzákoněn vlastně výdej zboží ze supermarketu, který už je neprodejný různým charitám potravinovým bankám. Jsou to, tuším, všechny prodejny na 400 metrů, tudíž oni už nyní musí vlastně dříve, než ty potraviny někam vyhodí, je nabídnout vlastně charitám tak, aby jako ty potraviny ještě mohly sloužit vlastně k dobru. Ve chvíli, kdy nemůžeme vlastně ty potraviny využít pro lidskou spotřebu, tak ideálně je například využít jako krmivo pro zvířata, jelikož zase ty potraviny umožní nějaký energetický přínos, ať už právě pro lidi nebo alespoň pro ty zvířata, který zase v tom koloběhu se nám třeba vrátí na talíř, když to řeknu takhle.
Další věc, když už to vlastně nemůže pomoct žádné živé bytosti, tak ideální je vlastně ty potraviny zkompostovat a tento kompost dále využít vlastně zase v tom zemědělství. Takže držet ho v tom kruhu, kdy vlastně stále děláme s ním něco pozitivního. A úplně v poslední chvíli, což je bohužel ten problém, že ten poslední možnost je v tuto chvíli nejvíce rozšířená, tak to je to potravinu vyhodit. Nejhorší je, že se vlastně vyhazuje na skládky, jak jsem říkala na začátku, a na těch skládkách už vůbec nikomu nepomůže, naopak uškodí. Vylučuje emise, zabírá místo a nevypadá to vůbec dobře. Vicky na mě tamhle kouká, že má ten overshoot day, takže si můžeme udělat mini pauzu a říct si ano. Můžeš. Takže do roku 1970 jsme spotřebovávali to, co mu planeta byla schopná regenerovat. Od roku 1970 takhle progresivně ubíráme to datum a potřebujeme víc a víc prostoru, než kolik se dokáže regenerovat. Tak to bylo za 50 let. Tak to jsem si myslela, že jsme na tom líp, že nám jako, to trvalo delší dobu, ale 1970, tak můžeme historicky ty souvislosti asi vidět. Teda navážu na to, co jsem říkala, a vlastně, když už jsme na té úplně závěrečné části té pyramidy, existuje ještě jedno lepší řešení, když už ty potraviny vyhazujeme, tak pojďme je aspoň dávat do bioplynových stanic, kde se ty potraviny spotřebují na energii a mezi produktem nebo vlastně takovým byproduktem je kompost. Tudíž zase něco z těch potravin tvoříme. Další řešení, když už jsme u těch domácností, jak už jsem říkal, tak je to právě to střídní mější nakupování osvěta, což děláme asi dneska tady. A právě tady u tohoto slajdu jsem se pouze chtěla zastavit u toho datumu spotřeby a minimální trvanlivosti. Umí z vás někdo rozlišit to data? Víte, že existují takhle jako dvoje označení a dokázali byste identifikovat, jaký je mezi nimi rozdíl? A dokážete rozlišit, který je který? Na tom spotřebě je dobře, já to můžu jako dojíst a nevadí mi to. Mm-hmm. A ta minimální trvanlivost je to, jak ten produkt je jako dlouhodobě udržitelný pro všechny. Nevím, jestli to úplně správně rozumím, ale jako určitě z polovice myslím, že hlavně u toho prvního to říkali správně. Na tom spotřebě a na tom minimální trvanlivosti jsou dvoje označení. A který oboje znamená úplně něco jiného. Datum spotřeby, můžeme si to pamatovat, že to je skutečně datum, do kdy to máme spotřebovat. A po tomto datu ta potravina už nemusí být zdravotně v pořádku. Tudíž po datu spotřeby bychom neměli toto jídlo konzumovat a je vyloženě nelegální ho prodávat a může být vlastně zdraví škodlivé. Je to například u masných výrobků a tak dále. Zatímco datum minimální trvanlivosti je to, co je vlastně skoro úplně všude, a to je datum, který najdeme vlastně na obalu nebo na přebalu té potraviny, a takzvaná minimální trvanlivost označuje pouze kvalitu toho výrobku, tudíž aby mělo jako vlastně ty charakteristiky, které ten výrobce chtěl, ať už je to do chuti, ať je to do barvy, ať je to do konzistence, ale ve chvíli, kdy tu potravinu správně skladujeme, nemá poničený obal, a možná ještě pár takových charakteristik, tak ta potravina je naprosto zdravotně v pořádku a můžeme ji dále konzumovat. Tudíž ve chvíli, kdy objevíte něco, co je třeba den po minimální trvanlivosti, nevyhazujte to, nic vám to neudělá. Tady existují už takové pomocníky pro domácnosti, například se naučit vlastně, jak vypadá naše lednice a že má několik oblastí a že každá ta oblast umí trošku něco jiného. Například ve dveřích tím, jak stále otvíráme tu lednici, někdy i zbytečně, ale jakož tam žádné nové potraviny nejsou, tak vlastně tam zvyšujeme teplotu v těch dveřích. Takže tam by se například měly skladovat potraviny, které nepotřebují zas tak vlastně, dejme tomu, stálé podmínky. Zase do horní police bychom naopak měli dávat ty rychle se kazící věci, které vlastně potřebují ty stálé podmínky, a v té horní police ty podmínky zůstávají nejstálejší a například tam je udržovaná stále nižší teplota. A že stojí na internetu několik takových pomocníků a určitě pomůže, když se každý z nás na tyhle informace podívá a bude se podle nich alespoň maličko řídit. Tak,
Toto právě, když jsem mluvila o tom datu minimální trvanlivosti, je taková nová tabulka, kterou vytvořil D-test. Je to takový časopis, myslím, který nezávisle testuje různé, ani nevím, co zrovna se teď zaměřil na potraviny a vznikl z toho docela zajímavý vlastně výsledek. A tato tabulka nám tady říká, že po uplynutí data té trvanlivosti při správném skladování, jak dlouho ta potravina vydrží vlastně ještě vlastně v pořádku, v nějakém stavu, ve kterém se dá konzumovat. Med můžeme konzumovat až rok po uplynutí data trvanlivosti, těstoviny taktéž a tak dále. Jogurt 5 dní, ten do roku 2017 byl označen datem spotřeby, dneska už je to datum minimální trvanlivosti, jelikož ty nestrácí vlastně své kvality, nebo takhle, ztrácí své kvality, jelikož tam ty bakteriální vlastně kultury se snižují, avšak není zdravotně závadný. Zase, na internetu tato tabulka můžeme vám ji rozeslat, kdybyste měli chuť a čas na to podívat. Potom existují další takovýhle pomocníci, který nám můžou pomoct právě domácnostem skladovat ty potraviny. Vysvětlím, je to vlastně takový napůl kalendář, napůl nápomocník, co která potravina potřebuje a co umí. Můžeme se tady například ukázat broskve. Vidíme tady vlastně, kdy jsou v sezóně, při jakých teplotách se mají skladovat. Zda je můžeme při nějakých podmínkách i zmrazit a zda vypouštějí etylen. A právě etylen je poměrně zajímavá věc, co se týká skladování potravin, jelikož urychluje zrání. Když ve chvíli, kdy dáváme dohromady několik druhů ovoce, můžeme tím právě podpořit rychlejší zrání a právě rychleji se nám ta potravina může zkazit. Můžeme se k tomu potom vrátit. Co mohou udělat právě ne domácnosti, ale když se vlastně odebereme v tom distribučním řetězci o krok vlastně dopředu nebo směrem zpátky, tak co vlastně můžou tyto aktéři dělat. Samozřejmě by se zlepšilo ta situace, kdybychom měli více dat. Potřebujeme vědět, kde se vlastně ty potraviny ztrácí, kde je problém, zda vlastně v logistice, zda v personálu, zda v těch dálkách. Ve chvíli, kdybychom to měli změřený, tak samozřejmě můžeme dělat nějaký kroky k tomu, aby se něco změnilo. Inovace v balení. Několik tuny potravin se přijde být větší, jelikož máme nějaké balení, které neumožní například přepravu, nebo naopak podporuje vlastně dozrávání a tím třeba rychleji to ovoce nebo zelenina se vlastně kazí. Máme tady právě i možnost nějakého zákonného ukotvení, třeba povinného dávání bioodpadů do bioplynových stanic a tak dále. Je těch možností několik. Je to právě otázka nějakého dialogu. Jak už jsem říkala, tak jeden ten pozitivní krok byl vlastně ten zákon dávat ty neprodejné potraviny potravním bankám, což si myslím, že skutečně funguje. Tady máme právě fotku z potravinové banky, kdy tam přicházejí opravdu jako kartony jídla, které je vlastně naprosto v pořádku a potravinová banka dále může distribuovat vlastně potřebným, ať už to jsou sociálně slabší skupiny, seniori, matky, samoživitelky a tak dále. Funguje to. Je to na úkor hodin práce dobrovolníků a jedné paní skvělé ředitelky, aspoň v potravinové bance Prahy, paní Doušové, která se vlastně stará o celý ten logistický řetězec. Novinkou teď z potravinové banky v Praze je, že už má vlastní kuchyň, což si myslím, že je skutečně skvělou věcí, jelikož samozřejmě nějaké potraviny, které přijdou do té potravinové banky, tak mají zase jenom určitý čas, kdy vlastně je možnost je nějakým způsobem dále zpracovat. A potravinová banka může se právě jenom stát vlastně tím místem, kde ty potraviny se vyhodí. Není to samozřejmě zázrak tím, že všechny potraviny se tam dokážou zpracovat. Ale tou kuchyňkou samozřejmě se může nějakým způsobem zachránit třeba potravin, které vlastně už nejdou jinak zpracovat. Co se děje ještě někde jinde, tak vlastně proč toto téma začíná být tématem, můžeme to i dát maličko za vinu takzvaným SDGs.
Nevím, jestli jste někdy slyšeli, předtím to byly MDGs, dneska to jsou SDGs. Je to taková nadnárodní agenda pro lepší rozvoj. Tyhle SDGs se v češtině, teda Sustainable Development Goals, do češtiny se přeložil jako cíle udržitelného rozvoje. V roce 2015 se všech 193 zemí OSN domluvilo, že toto zkusí naplnit. Byla tam i Česká republika a byly v tomto vlastně ukotveny takové cíle, které se ty státy mají snažit do roku 2030 vlastně naplnit. Právě plýtvání potravinami je ukotveno v takzvané SDG 12, která se zabývá vlastně odpovědnou spotřebou a říká se tam, že do roku 2030 je potřeba snížit na hlavu polovinu globálního plýtvání potravinami. O toto se právě snaží Evropská unie a má řadu teď různých agent a pomůcek a nějakých strategií, tak uvidíme, jak to dopadne. Já právě tímhle... Oni předtím byly MDGs, což byly Millennium Development Goals. Ty platily vlastně od roku 2000 do roku 2015. A právě tato platná agenda, v ní stále jsme. Jestli jsem se přečetla, tak to se omlouvám. Ne, jo, tak to jsem určitě přeřekl. Stále jsme tam a ještě pár let budeme. Takže toto byl můj průstřel tématem plýtvání potravinami. Já vám děkuji za pozornost, ale zároveň samozřejmě můžeme ještě pár minutek asi věnovat případným dotazům, komentářům a tak dále. Takže kdybyste na něcokoliv měli, nebo jen tak měli například nějaký tip, který funguje pro vaši domácnost, jak se snažíte omezit plýtvání, nebo co jste se naučili v posledních měsících, tak budu ráda, když se o to třeba podělíme. Já mám ohledně vlastně plýtvání gastroprovozoven, školních jídelen a dalších věcí, protože si pamatuju už před x lety, 20 let zpátky, když jsem pracoval v brigádě v pizzerce, tak ty zbytky té pizze se vyhazovaly, pak tam chodila paní na tajněčku, si to brala pro prase, který tím vykrmovala, jako, ale bylo to fakt na tajněčku kvůli hygieně. Tak jestli se tohle to nějak řeší, ty zbytky těch potravin z těchto velkých provozoven. Tam samozřejmě ty zbytky se můžou třídit do toho bioodpadu, který se potom dále zpracovává. Ale co se týká vlastně distribuce těchto zbytků lidem, například tím zaměstnancům, tak to bohužel stále spí a z hygienických důvodů to není úplně možné. Já si osobně myslím, že samozřejmě nějakou nepsanou to se asi někdy něco odnášela. Například všichni si pamatujeme bufety, když jsme byli někde na dovolené, tak tam vlastně třeba například v těchto bufetech vzniká enormní množství vlastně plýtvání, jelikož si to zaměstnanci potom nemohou brát domů. Stejně tak v jídelnách vlastně taktéž. Zaměstnanci si to jídlo bohužel nemohou vzít domů. Ono je to zakázané, já jsem se na to taky ptala z těch školních jídelech, jak si to ti sedláci brali pro prasata, už to nesmí brát. No, jako toto si myslím, že je rozhodně velká škoda a že tohle je ten prostor, kde by se něco mělo měnit, jelikož samozřejmě cateringové společnosti, restaurace, jídelny mají enormní zbytky, se kterými se dá něco dělat, ať už právě pro krmiva, pro zvířata, či distribuci mezi potřebné nebo mezi vlastní zaměstnance. Tam je takový zádrhel a to je to tepelně zpracovaný. Studený bufety se můžou distribuovat a distribuují se. Tady v Praze třeba běžně funguje, jako je to po uvědomosti toho organizátora. Ale dá se to vzít, když se na hlavní nádraží a přes charitativní organizace to ten den nedistribuovat, pokud se dodrží, protože u studeného bufetu stačí udržet, že to je v chladu. No. Ale u teplého bufetu je problém, že teplota toho jídla nesmí klesnout po 60 stupňů. V momentě, kdy klesne po 60 stupňů, tak už nemáte čas. No, to by ten člověk musel tam přijít přímo do toho bufetového prostoru. A je to kvůli tomu, že v tom jídle se začínají množit mikrobiologické vlastně hnilovné procesy. A tohle je hrozně těžký uhlídat, dokdy je to ještě fajn to sníst a dokdy už to je fakt jako zdravotně škodlivý. A proto je to zakázané i těm zvířatům, protože v momentě, kdyby to bylo plesnivý, tak když budete krmit zvíře plesněvým jídlem, tak to maso z něj je potom taky toxický. No, a tohle to samozřejmě jako je to plus a minus. No. Na jednu stranu je vám to líto to vyhodit, na druhou stranu nechcete pak někoho tím jako otrávit. A jsou případy toho, když krmíte zvířata plesněvým jídlem, tak ty zvířata můžou i uhynout.
Jo, takže jako ta logika tam nějaká je, můžeme se bavit o tom, proč v České republice máme ty zákony jedny z nejpřísnějších v Evropě vůbec. A jestli je tam ještě nějaký prostor, ale tenhle ten prostor by měli tam prostě vyplnit lidi, kteří tomu rozumí minimálně z toho mikrobiologického hlediska. Takže není to úplně, že jako vyhejtovat každého, kdo vyhodí jídlo z bufetu, ale spíš se zkusit podívat, jestli se nemůžeme prostě určit a říct si, jo, těstovinový salát, nebo prostě bramborová kaše, tam se ty mílovní procesy nastartují za 6 hodin, kdežto karbonátku se mi nastartují za 3 hodiny, jo, tak mluvím vyloženě jako střílim. Ale ten rozdíl tam určitě je, kde to je doma, že když vaříte jídlo, tak prostě za jakou dobu se vám ten guláš stát jediné. A tohle je třeba prostor, který si myslím, že kdyby se v České republice na tohle téma financoval výzkum a byla by organizace, kterou by to zaujalo, tak by se dalo z těch bufetů šetřit. Protože v těch bufetech je toho hodně, tam jako je ten problém. Další dotaz? Mě by zajímalo, co můžu udělat s potravinami v domácnosti, když je nemůžu dát ani na ten kompost, ani těm zvířátkům, jako jak je poslat ještě dál. Tady nejsou ty hrničky, kam bys nejmohla jim si. Ideálně mít domácí kompost například. A nebo pokud je to ještě použitelný, Evi, tak můžeš zavolat Foodno Bombs, který sídlejí na Žižkově, který se proto přijedou a dají to nějakým lidem, kteří to potřebují. Food Not Bombs se to jmenuje. Určitě takových organizací víc, jenom tady podle mě musíte kreativně zpracovat předtím. To je velká škoda, no právě. Tak jako v Praze vůbec tyhle hnědý popelnice jako nejsou. Jinak ještě možná doplním k této tématice, je dobrý dokument, je už trošku starší, ale furt je aktuální na YouTube z popelnice do lednice, akorát je to tam ve slovenštině, tak je to tam něco na tanier, nevím, to najdete. A pokud tady nejsou další dotazy, tak já bych poděkoval Lindě. Já vám taky.